Ahoj všem. Dneska jsem tady s takovou krátkou recenzičkou dokončení opravy a kompletní repaint, přebarvení této královny od Palisades. Je to samozřejmě královna z Aliena z třetího dílu Chessbusters. Je to teda soška z polystounu, určitě ji všichni znáte a vyšla v nějakých edici 4500 kusů vyrobených. Mně se tahle ta soška teď dostala do ruky v trošičku rozbitém stavu. Chyběla tam levá ruka, která byla zlomená a ztracená, takže jsem ji musel vyskalptovat nově. Tadyhle nahoře cíp byl samozřejmě taky zlomený. A pak ještě na dvou místech byl crash ocasu, který jsem taky musel doladit. A následně vlastně jsem to hodil do takovýchhle barviček. Já vám samozřejmě potom ukážu i srovnání, protože tenhle kus mám v originální barvě. Já. A zřejmě si to budu taky repaintovat časem. Tak tady, jak se můžete podívat, tak jsem zvolil ty barvy takový, že trošičku, jak bych to řekl, proti tomu originálu víc živější i světlejší stínování. Tahle ta ruka, ta byla samozřejmě úplně pryč, takže jsem tady musel svrtat do hloubky do těla, navohýbat dvojdrátek a potom jsem tam vyskalptoval vlastně novou ručičku. Což na konci vám dám samozřejmě zase nějaký fotky, abyste viděli. Celkově jsem to pojal tak, že jsem to nakonec vyfinišoval do takového lesklejšího, opocenějšího a mokrého nádechu oproti tomu originálu. A to i z toho důvodu, že si to takhle majitel přál. Co se týká tadyhle z toho podstavce, tu bejsu, tak tady určitě vy, co znáte tuhletu sošku, tak tady byly na konci takový nevzhledný červený, buď krvavý, nebo z nějaký jako, nevím, jestli žhavá láva, koncovky. A přání sběratele bylo, aby jsem to hodil do takového antracitu plus vlastně konce trošku do černa. Nevím, jestli to video to úplně zabere, samozřejmě může to být přesvícený, ale aspoň takhle. Jinak tu kůži jsem tady zvolil, jak vidíte, že jsem v podstatě i ten vnitřek toho ocasu toho těla i na břiše vlastně pod těma ručičkama, nožičkama hodil světlejší a pak i tu hlavu jsem patinoval a odstínoval pomalu do tmavé. Samozřejmě zubiska zase klasika do stříbrný, to už jsem dělal ručně, to jsou hodně malinké. Tak teď si uděláme tedy porovnání s originálním paintem. Tak zde máte královny proti sobě a jak jsem uvedl na začátku, tak tady v podstatě vidíte, že na koncích jsou takový červený, řekněme, nastínování, nevím jestli řekněme krve nebo té lávy, to už nechám na každým. V každém případě hodně sběratelů se k tomu vyjadřovalo, že to působí lacině, takže já jsem zvolil trošičku tmavší i odstín vlastně, i aby jsem vlastně nějakým způsobem ten přechod toho těla, té královny, odstředil. Tak teď si to roztočíme. Jak si můžete všimnout, tak ten originál je spíš takovej červeno-bronzovej, takovej opravdu jako jednotvárnej. Jsou v tom nějaký, řekněme i kapičky barev, nějaký odstřiky, což jsem původně dělal i tadyhle u toho repaintu. Nakonec jsem ale naznal toho, že to není asi úplně ideální stav, tak jsem se snažil to udělat spíš v takový čistější podobě. I když jsem tam samozřejmě něco taky v těch detailech je. Třeba vám ukážu
na hlavě, že tam jsou i, když si zaměříte brada a nahoru, že tady jsou i nějaký detaily. Ale opravdu jsem to nepřeháněl. Takže tadyhle vidíte i srovnání vlastně s původním paintem, který byl takový spíš jednotvárný za mě. A já jsem chtěl tý královně trošičku, řekněme, tam vtisknout trošičku tý reálnější podobnosti, aby to opravdu působilo jakoby živě. Jestli se to podařilo nebo ne, posuďte sami samozřejmě. Já jsem vám chtěl takhle ukázat jenom, že takový, řekněme, dobrý potenciál toho skalptu, který opravdu jako je, řekl bych, výborný, si zaslouží trošičku lepší barvy. Ale jak říkám, někomu třeba tenhle ten bronzák vyhovuje, tohle to mi přijde opravdu jako živější. A teď neobhajuju samozřejmě moji práci, spíš myslím to o, jakoby obecně. Takže tadyhle vidíte nějakou tu srovnávačku, nějaký detail jsme si taky ukázali. Nevím, co všechno samozřejmě ta kamera přenese. Ale s tímto jsem se chtěl s váma sdílet, jak jsem dokončil teďkon tuto opravu samozřejmě, ať už té ruky a nějakých menších nedostatků, které tam byly, řekněme, rozbitý. Tak ještě poslední záběry. Myslím, že to stačí. No a nakonec tohle videa vám samozřejmě dám teda nějaký fotky, jak jsem tu ruku dělal, jak jsem to opravil. Tak to je všechno, vážení přátelé, mějte se krásně, zase někdy ahoj.